sova pálená patří v České republice k silně ohroženým druhům. Ke zmenšování počtu těchto sov přispěly zejména změny způsobu hospodaření v krajině a používání chemie v zemědělství v posledních desetiletích. Protože se sovy živí převážně hraboši polními, číhá na ně na polích velké nebezpečí. Hraboši při otrávení stutoxem jsou pro ně velmi snadnou a lákavou kořistí. Pokud sova pozře takového hraboše, zaplatí za to životem. Aby sovy pálené nevymizely z naší krajiny úplně, o to se stará mimo jiné i několik ornitologů a jejich přátel ve Středočeském kraji. Začněme ale od začátku. V Praze Cholupicích v záchranné stanici, kde se sovy narodí. No, takže tady jste teď v záchranné stanici spolku Pentea a je to tady v Praze Cholupicích. Jsme taková menší záchranná stanice, specializovaná na dravce a na sovy, že jsme sokolníci, ornitologové. A právě tady po téhle té straně vidíte takový ty chovný voliérky sov pálených. Tady před vámi přímo, tomu říkáme koje. To jsou zase naši dravci a jsou cvičený tím sokolnickým způsobem, který používáme na ty programy pro školy. A pak ještě vzadu jsou zase takové ty chovatelské části a plus tam taková ta rozletovací voliéra, kde učíme ty mláďata na vypuštění připravovaná lovit hlodavce, hraboše. A protože sova pálená je zvláště chráněný živočich, tak i to vypouštění je nutné mít tomu povolení, takže to nám dal krajský, středočeský teda krajský úřad. Takže na to máme prostě povolení to vypouštět. No a cílem bylo samozřejmě tu populaci podpořit, protože ještě nedávno, když jsme začínali tady, tak se uvažovalo, že v republice 500 párů jsou pálené, dneska už se říká do 150 párů, či ta sova pálená na tom není nějak dobře. Tak jsme se rozhodli, že teda ta mláďata budeme takhle po přípravě vypouštět. My jsme do letošního roku jsme vypustili 89 sov pálených. A ještě teda máme několik posledních mláďat, který ještě budeme mít letos k vypuštění. A doufáme, že teda se nám to takhle trošku daří. No. Takže to je ta naše rozlitovací voliéra, kde máme, která ta je připravená na ta mláďata, která chceme vypustit. A jinak to máme i na ty poštolky, a nebo na tyhle ty sovy. A aby trošku mohli víc trénovat ten let, ty křídla. A vidíte tady tu plastovou nádobu. Tam dáváme právě ty hlodavce, ty myšky. Před odjezdem na místo vypouštění dostanou samozřejmě všechny sovy ornitologické kroužky. Další cesta mladých sov vede do několika lokalit ve Středočeském kraji, kde se sovy vypouští do přírody. Koncem loňského roku jsme se domluvili s kamarádama z Dobříska, že bychom chtěli vypouštět sovy a zkusit je navrátit na Sedlčansko, tady na okrese Příbram, kde se vlastně tady v historii vyskytovali a hnízdili přímo v tomto statku, který jsme si vybrali. Od roku 1980 do roku 2000 tady sova pálená hnízdila vzácně v počtu jednoho až dvou párů a vlastně po roce 2000 vymizela úplně. V našem případě jsme sovám připravili nadstandardní podmínky. Ty spočívají v tom, že jsme jim předkládali potravu, kterou budou lovit v přírodě nejčastěji. A to hraboše polní. Jelikož hraboše nikde nekoupíte, ani je nelze chovat, tak nezbývalo nic jiného, než je lovit. Méně účinná varianta spočívá v tom, že dopravíme maximální množství vody na pole a tam vyléváme hraboše z děr. Chytání hrabošů to není žádná lehká práce. Je potřeba mít pořádnou sílu na nošení vody, přehled o lovišti, kde je mnoho děr, odkud hraboši utíkají před vodou. A v neposlední řadě mít postřeh a hbité ruce a nohy při samotném lovu. Účinnější metoda spočívá v tom, že chytáme hraboše vyorané za traktorem, který provádí orbu. Komplikace tohoto způsobu spočívá v tom, že musíme vždy zjistit, kde se zrovna orá. No a jak vidíte,
Tento způsob lovu hrabošů není také žádná procházka růžovým sadem, ale docela solidní sportovní výkon. Tady vlastně sovy připravujeme na vypuštění, krmíme je živýma hrabošema a po 14 dnech až 3 týdnech je vypouštíme do přírody. Lov své nejobvyklejší kořisti si sovy pálené osvojí velmi rychle. Takže s vypouštěním sov pálených jsme začali v loňském roce a pan Kolomazník nám připravil na vypuštění v loňském roce asi 15 sov a v letošním roce už máme s těmato 5, který jsou tady na té půdě, tak kolem 20 sov. A ještě budeme mít pár, který je geneticky připravený, odzkoušený, který se bude pouštět až v době toku někdy únor-březen. K podpoře pro hnízdění sov pálených vyvěšujeme tyto budky. Budka je přibližně metr dlouhá, hloubka a šířka 50x50, otvor minimálně 10x10. Většinou je ošetřena plechovým límcem, která je proti predaci, aby se sem nedostala kuna. Vnitřek budky je vlastně rozdělen na předsínku, je tam takový růžek a sova proleze vlastně do toho hnízdícího prostoru kvůli tomu, aby se tam cítila bezpečněji. Když máme sovy připraveny k vypuštění, tyto dveře vlastně otevřem a sovy mají volný průlet tady na půdu, která už není nějak uzavřená. Je tady vyvěšená budka a sovy se musí starat už sami o sebe. Úspěšnost tohoto způsobu vypouštění sov pálených zpět do volné přírody se potvrdila v červenci roku 2020. Letos k naší obrovské radosti jsme objevili hnízdící sovy na Benešovsku a shodou okolností jedna z tohoto páru, samice, pochází z těchto našich vypuštěných sov. Hnízdění loni vypuštěné sovy jsme zjistili při kontrole a čištění budek, které byly umístěny v programu záchrany sov pálených spolku Tito Karla Popracha ve 20 km vzdáleném statku na Benešovsku. Tato rok stará samice nakladla 9 vajec a odchovala 8 mláďat. A to ještě nebylo vše. Tato samice zahnízdila v srpnu podruhé a tentokrát se vylíhla 4 mláďata. Koncem září ovšem přišlo několik deštivých dnů a nejslabší mládě to nepřežilo. Ostatní mláďata na tom také nebyla zrovna nejlépe. Během dešťů nebyl dostatek potravy a rodiče neměli čím krmit. Tak jsme jim v tomto nelehkém období trochu pomohli s dokrmováním mladých. A povedlo se. K naší nesmírné radosti byla 3 mláďata z druhého hnízdění úspěšně vyvedena. Na závěr je třeba zmínit, že veškerá tato činnost by nebyla možná bez úzké spolupráce s farmáři a zemědělci, kteří se také nemalou měrou zasloužili o úspěšný návrat sovy pálené do naší krajiny.